Projekt s názvem Hradecké poklady má v Hradci Králové mnoholetou tradici. I v červnu 2017 se aktivní seniori sešli v Domě Užpuláků. Hradecké poklady každoročně veřejnosti dokládají, že stáří může být radostným obdobím, pokud se mu postavíme čelem a může být pro člověka výzvou a příležitostí právě tak jako jiná životní období. No, já jsem doktor medicíny, pediatr, no tak sociálně oblasti, že ano, a pomoc neškodit nikomu a pomáhat, zásada. No, máme také důchodce na starosti, takový soukromý, 97 let starou paní učitelku a další 95 starou dámu taky. Město tímto setkáním vzdává aktivním seniorům hold a chce dalším starším spoluobčanům ukázat, že stáří může být příjemným obdobím nabízejícím nové výzvy a příležitosti. Každopádně určitě jste lidé, kteří zasluhují nějakou pozornost a který si to město váží za to, co tady celý život dělali. A ještě navíc je to trošku povýšeno tím, že takto vybraní lidé, jako jste dneska vy, vlastně pořád pracují, pořád jsou aktivní, jsou nějakým způsobem aktivní. Jo? Že to není jenom taková jaksi cena za to, co tady někdy udělali, ale že si vážíme toho, že pořád žijí s tím městem a někteří pořád ještě pracují a dělají svou práci. Akci s názvem Hradecké poklady pořádá město ve spolupráci s Centrem sociální pomoci a služeb a také městskou organizací Svazu důchodců.